pravda a dnešní video je teda surprise opening a dneska tady mám tohle vajíčko. Takže a dneska tady mám 2 vajíčka a vlastně to nebudu zdržovat, že mám hrozně málo času. První tady mám tohle vajíčko. Tohle vajíčko prosím. To je tady takováhle obyčejná samolepka, je takhle modrý. A podle mě se i blízka, takže a mám na to takové srdíčko. Mám tady takovýhle plánek. Pak je tady takováhle Elza. Klíčenka a to je hrozně pěkná. A tahle samolepka s Elzou a Olafem. A Frozen Káča. Tak. Tohle bylo vajíčko. Sašo! Takovéhle černé vajíčko. Což jedné, které prostě rozbalit. Tak. Je začený vajíčko. A neberte tohle nějak vážně, protože máte všechno v komentech. Mám tady tohle Kevina. Je to teda takovýhle mimoň a je to vlastně Kevin. To je vlastně takhle štěteček. Takže doufám, že se vám dnešní díl líbil. Mně se z dnešního dílu osobně nejvíc asi jako líbil tady ten mimoň a tahle klíčenka. Tak jo, doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se u dalšího.